Když církev vystavuje obrazy svatých k veřejné úctě, dělá to především proto, abychom měli před očima příklady těch, kdo věrně následovali Krista a celým svým životem směřovali do nebeské vlasti. A abychom se od nich učili, jak bezpečně dosáhnout dokonalé jednoty s Kristem. Svatí jsou totiž přátelé a spoludědici Ježíše Krista a zároveň naši bratři a dobrodinci. Oni nás milují, nepřestávají mít o nás zájem, provázejí nás svou přímluvou a podivodným způsobem jsou s námi ve spojení. Bůh působí, že se svatí stávají podobnými obrazu jeho syna a působením svého ducha trvale posvěcuje církev. Proto k němu s důvěrou volejme. Na přímluvu svatých Petra a Pavla, dávej nám Bože svou milost. Budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Bože, pramení svatosti, život tvých svatých nám ukazuje nepřeberné bohatství tvých darů, dávej nám na nich hlouběji poznávat tvou velikost. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, velký ve svých svatých, tvůj syn Ježíš Kristus založil svou církev na apoštolech, upevňuj naši víru, abychom věrně setrvávali v apoštolském učení. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty dáváš mučedníkům statečnost, aby svědčili o Kristu až k prolití vlastní krve. Posiluj všechny, kdo přijali křest, aby vydávali svědectví evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Život tvých svatých je znamením tvé přítomnosti mezi námi. Veď nás, abychom podle jejich příkladu směřovali ke svatosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Žehnací modlitba. Velebíme tě, Bože Otče, nejvýš svatý. Ty jsi ve svém milosrdné lásce k nám poslal na svět svého syna Ježíše Krista, původce a dovršitele veškeré svatosti. On dal rodící se církvi pomocníka Ducha Svatého. Hlas, který učí znát cestu svatosti, vánek, který vnuká statečné i mírné jednání, semeno z něhož vyrůstají bohaté plody milosti. A dnes ti, Bože, připomínáme, že jsi těmito dary Ducha Svatého bohatě naplnil také svatého Petra a svatého Pavla. Jejíž sochy nyní žehnáme. Veď nás, ať podle příkladu těchto svatých následujeme Krista a dosáhneme plné křesťanské zralosti. Nauč nás hlásat evangelium slovem i skutkem. Nelekat se přitom žádných obětí, brát na sebe každodenně Kristův kříž a věrně sloužit tobě i bratřím. Pomáhej nám, ať plníme své povinnosti tak, abychom do prostředí, v němž žijeme, vnášeli Kristova ducha a směřovali do nebeského domova, kde se, Otče, tvoji svatí bez přestání radují s tvým synem, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Svatý Petře a Pavle, orodujte za nás a můžeme vyjít do kostela. Kříček, ministranti, orodujeme. Thank you.
Thank you.